A zaber, ty zaber. Zaber. Roky zaber. Roky ne. Zaber, pojď, roky ne. Roky skutahej. Co je, mami, ne, já jdu filmovat. Pasu jako pane. Igore, povzbuzuj ho. Igore. Igore, povzbuzuj ho. Igore, povzbuzuj ho. Takže pozor, Michal Pauzerová zpozdí, je tam prostý, to znamená bez náhody. Začínáme na 640. Připraví se Beata Kubečková Gulliver, Maria Pipeková Argos, Rostislav Rubý Tyson, Jana Čumová Cobras Racing. Paní upozorňuji ještě, že musíte tahat úplně holá, bez jakékoliv, nesmíte mít u sebe ani pamlsy. Halo? Poprosím ještě, nesmíte u sebe mít ani pamlsy v telefonitku. Paní Pauzerová. Povzbuzuj ho, Igore. Ale tak ho i tak povzbuzuj, prosím tě. Je to profi. Prosím, Beata Kubečková Gulliver. Maria Pipeková Argos se připraví, Rostislav Rubý Tyson, Jana Čumová Cobras Racing. Povzbuzuj ho, Igore. A i když mu to jde. Milo, pojď, Milo, pojď, Milo, zaber. Milo, jdeme. Milo, šikovný. Milo, zaber, to je fešák. To je Milo fešák. To je šikovný chlapec. No. Fotíme všichni spolu. Jo, dobře. Protože já tady mám takový to počítadlo, to počítá ty minuty. Aha, no to je super. Super, klidně. Ježiškote. Milo, zaber. To je hodný chlapec. Prosím vás, máte tady košík. Na ovoce? Taky nemají košík. Myslíš na ovoce? Nemáme. Se kvůli tomu málem vraceli domů, tak potřeba, že taky nemají. Nemáme, fakt ne. Šikovný Milo, to je frajer. To je fešák, to je dobře, Milo drží. Drží Milo. Šikovný. Milonku drží, to je šikovný pes, to je dobře. To je Milo šikovný, ano. Milo šikovný je. Šikovný Milo. Milo šikovný fešák. Ale to se musíš povzbuzovat, prosím. Ale tak jak si ho můžu točit? Šikovný Milo. Šikovný.